V souvislosti se zavedením digitální mapy do DMVS v České republice se změnilo zpracování polohopisu pro stavby EON. GAT ZPS zpracovaný v Geostoru vypadá takto, nicméně pro tisky, například pro tisk Paré 2, za použití displeje resymbolizujeme vlastně prvky DTMČR tak, aby vypadaly, jak jste zvyklí na dřívější polohopis EONu. Většina projektantů, kteří projektují stavby pro EON, jsou ale zvyklí na používání referenčních výkresů ve formátu DGN. Tyto DGN výkresy můžete v Geostoru vyrobit exportem DGN výkresů ve výstupech. Doporučuji se na tento postup podívat do manuálu a my si ho tady teď ukážeme. První, co je, tak v DTMČR nejsou texty výšek. Ten výkres je 3D a texty si můžete vygenerovat za pomocí této aplikace s tímto nastavením. Podíváme se, co se nám stalo. Jo, i tam, kde jste neměřili, se vám vygenerují texty výšek. Potom jako další krok pustíte v TechLineu přeměnu symbologie a zvolíte přesně tento přeměnový soubor. Ten je napsán tak, že nám otevřený soubor z DTMČR ZPS rozhází výkresy do několika nových VKB souborů a ty již budou mít symbologii, která odpovídá symbologii EONu. Spustíme přeměnu a po nějaké chvíli by se vám mělo objevit hláška zpracování bez chyb. To je za předpokladu, že jste měli otevřený výkres se ZPS. Vzniknou tady v tom případě tři soubory DTMČR, body do DGN, pol do DGN, nechci do DGN a případně ins do DGN, pokud by tam byly domovní přípojky. Tyto výkresy vzniknou v pracovním adresáři zakázky. Já teď otevřu například soubor s těmi body DTMČR, body do DGN. Vidíte, že body jsou vlastně pod celou ZPS. To znamená nejenom body, které jste změřili, ale body, které v tom GADu jsou a které změřil někdo jiný. Když připojím výkres DTMČR pol do DGN, tak ta dokumentace bude vypadat vlastně hodně podobně, jako vypadala dříve. Ten display mě vlastně vypne prvky, které se do výstupu netisknou. Tak, nyní máme přeměnou připravené VKB soubory s náplní DGN souboru. Vrátím se do hlavního pracovního souboru se zaměřením, v tomto případě DSPSG. Referenčně mám připojený originál DTMČR, ze které tisknu ty dokumenty, ale nyní děláme export do DGN výkresu. Exportovat smazané prvky do DGN výkresu zpravidla nepotřebujete, takže odpovíte podle potřeby a když funkce doběhne, tak v adresáři výstupy se objeví DGN soubory, které jako další podklady mohou být přikládány do technické zprávy.
Podíváme se na výsledek. Já si otevřu například výkres pol a připojím si k němu referenčně zbylou dokumentaci. Tady je vidět, že v těch DGN výkresech ta dokumentace vypadá opravdu podobně.